pochopení problematiky kosmetiky je dobře si zopakovat základní údaje o anatomii a fyziologii kůže. Není mým cílem shrnout vědomosti o kůži všeobecně, ale cíleně se zaměřit na problematiku, která je potřebná z hlediska kosmetologie. Je dobře si hned od počátku připomínat, že kosmetická péče o pleť a krásu lidského těla je atraktivním komerčním oborem. Mnohé reklamy jsou vedeny konkurenčním bojem a řada kosmetických přípravků slibuje uživatelům něco, co nikdy nesplní. Vzhledem k velmi omezené rezorpci kosmetických složek je skutečná účinnost kosmetických přípravků zanedbatelná a působí zejména na bázi placebo efektu. Lidská kůže je styčnou plochou mezi tělem a zevním prostředím. Kůže plní pro organismus celou řadu funkcí. Chrání před pronikáním škodlivin do organismu, podílí se na regulaci tělesné teploty, je zásobárnou energie, podílí se na vylučování škodlivin, je to také důležitý smyslový orgán pro vnímání hmatu, ale i chladu, tlaku a bolesti. Kůže se také účastní látkové výměny, a to zejména tvorbou vitamínu D a jako zásobárna důležitých látek například vody, cukru, soli. Z hlediska kosmetiky se soustředíme zejména na kůži obličeje, krku a dekoltu a tady nás zajímá další důležitá vlastnost kůže, její schopnost vstřebávat některé látky. Pokožka je na povrchu kůže a je její nejtenčí vrstvou. Je z hlediska kosmetologie nejdůležitější, protože určuje strukturu a vzhled. Uprostřed je škára, která chrání tělo před poškozením a v níž jsou uložené také potní, mazové a pachové žlázy a také vlasové folikuly. Ochabování škáry je hlavním důvodem vzhledového stárnutí kůže. Hypodermis neboli podkoží je jedna z nejrozsáhlejších tkání lidského těla, hlavní složkou jsou adipocity, vazivová vlákna a cévy. Hlavními buňkami pokožky jsou keratinocyty, které představují až 95% všech buněk v lidské pokožce. Jejich pojmenování vychází z té skutečnosti, že obsahují velké množství bílkoviny, která se jmenuje keratin. Mimo to obsahují také melanin, což je barvivo, které jim dodávají buňky, které jsou známé jako melanocyty. Pokožka má na různých místech různou tloušťku od 1 desetiny milimetru až po 1,5 milimetru a je to nejsvrchnější část kůže. Tvoří 5 vrstev a odrůstá z té nejspodnější směrem k povrchu. Povrchové rohovějící vrstvy buněk se pak olupují a jsou neustále nahrazovány novými buňkami, které se stále od spodu tvoří. Celý tento proces obměny trvá asi 4 týdny, je rychlejší v mládí a ve vyšším věku se postupně zpomaluje, což se právě projevuje jako stárnutí pokožky. Na kůži hlavy trvá obměna asi 2 týdny. V pokožce již neprobíhají krevní cévy a přísun živin a odvod z plodin se děje tkáňovým mokem, který protéká v mezibuněčných prostorech. Pokožka má 5 vrstev a podívejme se na ně od spodu směrem vzhůru. Nejspodnější je vrstva buněk bazálních, která je oddělena od škáry bazální membránou. Skládá se z jedné vrstvy vysokých cylindrických buněk, které se nazývají právě bazální buňky. V této vrstvě jsou nepravidelně uloženy také melanocyty, což jsou cípaté buňky, které obsahují barvivo melanin, který působením ultrafialového záření způsobuje zhnědnutí pokožky. Toto znědutí má za úkol chránit před negativním dopadem ultrafialových paprsků ze slunečního záření na hlouběji uložené tkáně. Z těchto základních buněk odrůstá celá pokožka a to tak, že tyto buňky se stále dělením utvářejí a starší buňky se postupně posouvají směrem vzhůru k povrchu pokožky. Postupně se tak přeměňují na další buňky jako ostnaté, zrnité, světlolomné a nakonec úplně odumírají jako buňky rohové. Vrstva buněk ostnatých stratum spinosum je složena z 5 až 10 vrstev větších poligonálních buněk. Čím více k povrchu těla, tím jsou tyto buňky oploštělejší. Tyto buňky jsou mezi sebou propojeny jemnými ostny, odtud název této vrstvy.
Další vrstva je vrstva buněk zrnitých a ta je složena ze 3 až 4 řad plochých podlouhlých buněk a v buňkách jsou obsažena zrnička keratohyalinu, z něhož se postupně v nejpovrchovějších vrstvách tvoří keratin neboli rohovina. A zase podle toho je název, že jsou to buňky zrnité, protože ta zrnička vytváří takový morfologický zrnitý vzhled. Nad vrstvou buněk zrnitých je vrstva buněk světlolovných. Tyto buňky jsou viditelné pouze v tlustém typu kůže, který je třeba na dlaních či chodidlech, ale špatně zřetelná je tato vrstva, dokonce až nezřetelná, v tenkém typu kůže, jako jsou rty, víčka, podpaží a podobně. Úplně nejsvrchnější vrstvou pokožky je stratum corneum, neboli vrstva buněk rohových, což jsou již mrtvé buňky, které vlastně odpadávají z kožního povrchu. Buňky rohové vrstvy obsahují keratin a vzduchové bublinky a jsou už bez buněčných jader. Škára neboli dermis je mezi podkožím a pokožkou. Je to střední vrstva kůže, ze které vybíhají výběžky do pokožky. Jsou v ní uložena nervová zakončení, která jsou důležitá pro citlivost na dotyk, teplo a chlad. A škára obsahuje dva druhy vazivových vláken, kolagenní a elastická. Tato vlákna jsou uložena v základní hmotě, která obsahuje složené cukry a různé enzymy, například hyaluronidázu. Kolagenní vlákna mají za úkol udržovat pevnost pokožky, elastická vlákna zase pružnost. Kolagenních vláken je ve škáře více než elastických a při stárnutí dochází postupně k úbytku obou druhů vláken, což vede k ochabnutí kůže. Proto existuje řada kosmetických preparátů s obsahem kolagenu a elastinu, které mají za cíl pevnost a pružnost kůže zlepšovat. Ve skutečnosti však tyto látky z kosmetických přípravků do škáry nepronikají. Nepřímo ovlivnit zpevňující a pružné struktury škáry lze buď pomocí některých elektrokosmetických metod, nebo tréninkem, nebo aplikací injekčních přípravků. Ve škáře jsou uloženy mazové, potní a pachové žlázy a vlasové folikuly. Škára je prokrvena krevními cévami a jako druhý oběh v ní protéká míza lymfatickými cévami. Vláknitá struktura škáry je reprezentována několika typy vláken a vzniká činností fibroblastů. Nejdůležitější druh představují kolagenní vlákna, která jsou tvořena kolagenními fibrilami, probíhají paralelně s kožním povrchem a zodpovídají za pevnost kůže a v optickém mikroskopu je vidíme díky dobré barvitelnosti. Elastická vlákna jsou ve škáře neméně významná a četná jako kolagení. Starají se jak o pevnost, tak i o elasticitu kůže. Základní substance spojuje všechny buňky, vlákna škáry a další struktury dohromady a umožňuje jim přiměřenou pohyblivost. Podkoží neboli subkutis je nejspodnější vrstva kůže, která je pod škárou. Je v dospělosti tvořeno z řídkého pojiva a lalučků tukové tkáně tvořené tukovými buňkami adipocity. Právě tuk v podkoží tvoří až 2/3 celkové tukové rezervy organismu. V případě potřeby čerpá organismus z tukové vrstvy energii a při nadměrném přísunu nespotřebovaných živin se energie do tuku ukládá. O podkožním tuku nehovořím pouze v souvislosti s morfologií kůže, ale rád bych zdůraznil i další kosmetický faktor, a to vliv obezity na kůži. Obezita je spoluzodpovědná za změny v účinnosti kožní bariéry. Hyperfunkce mazových žlaz zapříčiněná hormonálním působením souvisejícím s obezitou je často příčinou akné nebo nadměrného ochlupení. S obezitou souvisí také zpomalení protoku lymfy i krevního průtoku. A z kosmetického dopadu ještě připomínám strie a rizika infekcí v intertriginózních oblastech. Podkožní tuk není rozdělen na těle rovnoměrně. Chybí například na nose, očních víčkách či ušních boltcích. Naopak nejsilnější vrstvy tukové tkáně bývají nejčastěji na hýždích, stehnech a břiše, kde vytvářejí panniculus adiposus neboli tukový polštář.
Zejména ženský organismus má na základě genetickém i na základě hormonálního působení tendenci ukládat tuk právě v oblasti břicha, hýždí a stehen. Takové ukládání podkožního tuku je dokonce počítáno jako sekundární pohlavní znak a redukce nadbytečných tukových polštářů bývá právě jednou z nejžádanějších při odtučňovacích aplikacích. Význam tuku v podkoží je zejména v ochraně vnitřních orgánů před škodlivými mechanickými vlivy a proti chladu a dále umožňuje pohybování kůže nad kostmi či nad svaly. Podkoží je vyživováno krevními a lymfatickými cévami. Děkuji vám za pozornost.